čau. Ahoj Davide, tam už sedí tam na místě. Jo, to byla Šteka, čau. Ahoj. Ahoj. Máš na to maso? Jo, to mám na to maso, přesně tak, to na to položíme, aby to bylo krásné. Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. Já jsem se vypravil jenom s Davidem do vám už možná známého lesa. Tady to okolí možná už jste někdy v mých videích viděli. Ale je to místo, do kterého já se opravdu často a rád vracím. A teď už máme s Davidem opravdu velký hlad, tak tady máme malinký předkrm. To je slanina pilčíková, která je úplně vynikající. A máme tady pro vás připravenou zažitkovou krkovičku dneska. Takže se opravdu dívejte a raději si skutečně vemte sebou něco k tomuto videu zase v jídlu, abyste nemuseli trpět a běhat rychle potom do ledničky. A nebo radši vypnout a... Jo, a nebo radši vypnout a vykašlat se na video a radši se pořádně nažrat. Protože každý ví, že před jídlem je třeba se pořádně najíst, takže si dáme malinký předkrm. To je vynikající slaninka od pilčíka. Radí mu v poctivý krajíc? Tak to má vypadat. Je takový malý krajíček, prostě čistě k jídlu. Dřevorubecky. Díky. Tak, zapalím oheň takovou trošku netradiční formou v dnešní době, sirkama. Ty to ještě umíš? Ty si na to ještě pamatuješ, no, že se ještě zapaloval oheň sirkama? Jasno, no, na tři sirky vždycky. Krásně se to rozhořívá, krásně to jde. A i se sirkama. Nesem si sebou na opekání
vzal od Karla Bušmena, co jsem dostal, tak je to taková ta slezská pánev. A je to opravdu perfektní věcička, už jsem na tom několikrát, jste už to viděli, že jsem na tom opekal, ale je to vynikající věc. Paráda. Je to kus obyčejného plechu, ale je to super. Člověk přijde na to, že nepotřebuje žádný teflon nebo nějaké vymoženosti, ale stačí mu jenom obyčejný kus plechu. Pane Vekonova. V procesu opekání masa je důležité do toho masa samozřejmě nepíchat, to ví každý. Ale důležité je ještě jedna věc, nechat to maso takových 3 minuty až možná 5 minut teď odpočinout. Ono se rozleží, ta teplota se roztáhne po tom mase a to maso teď momentálně krásně změkne ještě do měka. To je dobrá finta. Jo, musíte to nechat odležet, na to jsem taky došel, že to tak musí být. Takže jsem to věděl, ale... Já jsem to vždycky sežral. No, ale lepší je to nechat teď trošinku odležet. Tak? No, to ne, to je pro myšičku. Tak? Ještě. Tak? Tak, aspoň. Tak to je kolik? Na dva prsty? Na dva prsty, aspoň. Ať to má chuť, ten chleba. Tak Davide, zakrojíme nejprve do tady toho tlustšího. Tečou sliny. Jak to vypadá? Jo. Vypadá to docela dobře, trošku tam je takový mírně nedodělaný možná, ale to třeba já zrovna můžu. To taky můžu. A tenhle vypadá jak?
Jo, tak ten, ten je úplně hotový, krásný. Ježiš, má ti poslím tam tu vej. Krásně to je, jemné. Parádička, ta šťáva z toho nádherně teče. Je to přesně úplně udělané. Uvnitř je to růžové a po krajích takové bíloučké. Krásně udělané. I tady v tomto řezu je to vidět. To máš tak dobře vychytané. Fakt to je pár takových zásad, které se musí dodržet. Asi bych vám všem rád nabídl, ale nakonec jsem si to rozmyslel. Pěkně si zůstaňte doma u kompu a koukejte se jenom. Je to vynikající. Je to dobré. Dobré, ne? Jako vždy. Jo. Restaurace u potoka. Bříško je spokojené. Jsme se zas nažrali. To teda jo. Ale to je tak dobré. To by to chtělo pasovat, nebo? Mám, mám. A to máš z toho kořenu, jo, jak jsi mi jednou říkal. Jo, to je z kořenového dřeva, tady tohle to vyrobené. Díky. Okay.
Tak podíváme se na kvásek, jak to vypadá. Ty jo, ten jede. Leze to pěkně. Leze to, protože to je takhle těma kamenama v teploučku. Ti ukážu to těsto, radíme. Ukáž, jak to vypadá. Ty jo, no tak teda. Takže to bude paráda. To teda pořádně vykynulo. Pořádně vykynulo. Kdo byste si snad možná mysleli, že se připravují langoše, tak se ale hodně pletete, protože tohle to jsou takzvané dušeňáky. A David mě upozornil, že to nejsou žádné langoše. To je náš starý rodinný recept, který se vždycky jedl s mačkanýma jahodama a říkali jsme mu dušeňáky. Jo. Krásně, to je trošku jehličí, ale to je prostě bohužel vaření v přírodě. To je příroda. Povedlo se? Je to lahutka, Davide. Na sladko jsem to opravdu ještě nikdy nejedl, je to vynikající. Na sladko je to nejlepší. Mě by babička, nebo prababička spíše zabila, kdyby jsme to jedli s česnekem a s tatarkou. To bylo zneuctění rodinného receptu. A mohl bych ho zneuctit? Asi jo. Máme další přírůstek do rodiny. Ten je pěkně vypečený, široký. Ten je, to máš rád tyhle ty rozměry. Jo, to je jak steak. To je steakový rozměr. Lepší je si ty ruce namazat olejem, pak se to těsto nelepí. A můžete takhle udělat pěkný dušeňák. Ještě se udělá díra, tak to takhle. Další kamarád. Tak, radíme. Tady máš dalšího kamaráda. Ten už má ten tvůj rozměr. Jo, stejkový. Ten bude dobroučký. Ten bude. Zneuctění dušeňáka a pasuju tě na langoš. Přes Davidovu nevoli jsem si dovolil. Chudák prababička, jak se obrací v hrobě teďka.
Je vidět, že v tom nemám moc praxi, protože jsem si to nechal trochu zčernat. A je za to, že jsi to pasoval na langoše. Jo, to prostě úplně nech. A řeknu ti, že to je fofr, to nestačíme normálně jíst. No, to je rychlovka. To je. Paráda. Super dobrutka. Tak přece nám to těsto došlo. Jo. Prostě jsme to sežrali. No, tak ještě jsme to nesežrali. Vlastně se to táhne ten cíl. Wow. Jdem flambovat. Já mám tam ještě jednoho bobíka. A ten je nadherný. Ten si dám s jogurtem. Ale počkej, to ještě na závěr. Protože je dnes důvod k tomu, aby jsme si s Davidem dali trošinku šnapsu. A důvod je takový, že jsem se stal podruhé dědou. Mladší dcera včera porodila Jáchyma. Takže jsem podruhé dědou. A jsem rád, že zrovna s tebou si, Davide, můžu připít jako s prvním člověkem. Chtěl jsem říct. Hodil do stroje, ale... Ale je pravda, že jsem si vlastně připíjel už včera s Alicí, takže... Tak, tak je zdravý. Na Jáchyma, na Jáchyma. A ty jsi to krásně vyklopil, on bude zdravý. Ten bude zdravý jak hřipa. Ať žije Jáchym. Tak ho dáme ještě do druhé nohy. Jestli Jáchym bude zdravý. Davide, na Jáchyma. Na Jáchyma. Čus. Dobré ráno. Čau.
čerstvá vodička od mloka. To mi z ničím děkuje. My jsme se tady vlastně přišli nažerat. Jo. Nechceš se napít mlíka? Ne, myslím, že začneme potom. Potom, co jsme tady prožívali. Tak z tohoto videa se s váma loučím, mějte se moc pěkně, opět jsme místečko dokonale uklidili, aby po nás nezbylo ani vidu, ani slechu a myslím si, že všechno je dokonale, jak má být. Moc vám děkuji za sledování tohoto obžerského opět videa, bohužel, když to tak jakoby musím přehnat, tak všechny ty videa, anebo vlastně to, co se v té přírodě nějakým způsobem koná nebo dělá, tak většinou bývá opravdu o tom jídle. Nebo o nějakých stavbách, nějakých přístřešků, ale to už jsou všechno druhořadé věci. Proč tady člověk jezdí, tak je opravdu si odpočinout od nějakých všedních běžných starostí a nejlépe se odpočívá při jídle. To můžu potvrdit. Ahoj. Čau.